Čau lidi, dneska jsme tu u nového videa. Tady mám kameramana Lukáše, ten nechce odhalovat se, takže dáme si 5 penalt. Jo. Ten Lukáš bude chytat. Můžu? A? První penalta. Není to gól. Lidi, byla to malá, protože nechci dávat velkou. A hraju fotbal. Mám dát velkou? A je to gól! Gól, gól, gól! Pojď. To je třeba. Hej, tak pojď ještě jednou velkou. Co? Pojď ještě jednou velkou. Jo. Mám mít ještě větší. Ne, stejně. Trochu větší. To nebyla velká. Hej. Mám mít fakt velkou. Tak druhá penalta, třetí penalta neproměnil, hele. To můžu říkat. Stres. Taky mi. Jdeme na to. Tyčka. A dáme ještě... Tak aspoň tak 3 ještě. 3. Jo. Tak dáme ještě 3. No tak běž, ne? Jakýme? No tak běž, ne, líňaku. Hej, tak lidi, ještě dáme asi tak třeba, nevím, 3, tak ještě dáme třeba tak 5 penalt. 3. Tak 3 penalty. A budeme končit. Jo. Ty vole, to mě noho. No tak to musíš nějak zvládnout, hele. A já byl na tréninku. Mám tam celý. No tak zkoušej. A tak zase neproměnil, takže 1 už jenom 2 penalty. Kurva. Kurva. No, tak to nevyšlo. Tak ještě jeden. Ještě jeden. Čekejte. Teď jsem tady já. Tady je krásný.